Nezávislá televizní stanice Prima uvádí Kachnu Kálky. Dnes si povíme něco o největším konfliktu ve vesnici Kačenkov. Náš příběh začíná ve vesnici Kačenkov, kde leží dva státy. Konstituční monarchie Bečálenů a Spojené kačenkistánské vany. Spojené kačenkistánské vany vypouštěly z plašky do rybníka Bečálník. Takto se k tomu vyjádřil panovník Bečálníku Jan Husa. Bude válka. Válka! A tak Jan Husa vyslal své nejlepší vojáky na misi zničit jednu z van Kačenkistánu. Toto je reakce kačera McDonalda Trumpa, prezidenta Spojených kačenkistánských van. Tyto útoky nemůžeme akceptovat. Kačenkovská monarchie je zlo, proto jsem se rozhodl jim vyhlásit válku. Po zbraně! A tak začala válka. Zapojena byla těžká vojenská technika. Tak se válka táhla 10 let, jakž takž vyrovnaně, až přišla největší rána pro monarchii Bečálníků. Při té bitvě padlo mnoho vojáků. A i Hus. Do svého čela si potrošev zpamatování monarchie zvolila Gumopolona. Ale žádná válka netrvá věčně. Obě strany se usmířily a podepsaly smlouvu o míru.